Amazing! Takhle by měl vypadat každý start našich závodů, ať jsme v Plzni, Brně, ve Štidlerově, v Míně, na Klínovci, kdekoliv. Startovací znělka zní. Ukažte všem, že na to máte. Ukažte všem, že za 3, 2, 1, teď odstartujete! Další vlna dnešního závodu právě teď odstartovala. Protěla startovací čáru. A tyhle ti všichni na startu vám ukáží, že na to mají. To jo, no. Ale je to, ale není všichni. Vy?